Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dnes to budou nákupy za leden. Jsou trošičku opožděně, protože teď už je březen a měly by být únorové nákupy. Já vám je dám nějak po sobě, abyste je měli hezky za sebou. My jsme se totiž stěhovali a i když za mnou vidíte stejné pozadí, tak jsem úplně v jiné místnosti a jsem v ateliéru ve svém a na to uvidíte určitě brzo nějakou room tour. Ale protože jsme se stěhovali, tak jsem nestíhala právě natočit nákupy za leden a dneska se teda na to vrhneme. Úplně jako první začínám s věcmi, co jsou přede mnou, a to jsou věci z Body Shopu. Mám tady tři produkty z vůní mandlového mléka a medu. Jsou to tady ty. Já už jsem je zkoušela a jsou strašně příjemný, opravdu úplně úžasný. Já jsem se mazala ještě před natáčením vlastně ruku tím krémem na ruce a ten je úplně úžasný. Prostě v Body Shopu mají úplně úžasný krémy na ruce a mají i pěkný balení, tady to. Tady ta řada je určená pro citlivou pokožku a suchou pokožku, takže teďka v zimě je to úplně perfektní a voní to úplně uchvat. Potom jsem už zkoušela tady to máslo na celé tělo, úplně krásně výživný, strašně moc vám tady tu řadu doporučuju. I ten body butter, a ten body butter jsem si zkoušela dávat i na obličeji, protože jsem měla hodně vysušenou pokožku u vlasů a takhle na těch tvářích a úplně perfektně vyživil. Perfektně vyživuje, strašně krásně voní, takže tady tu řadu doporučuju, i když to jsou nákupy. Jako další mi v měsíci lednu přišla kolekce od NYXu. NYX mi poslal nějaké produkty do mé školy líčení. Vicky mi poslala tady tu krásnou velkou konturovací paletku, kterou už doma jednu mám. A ona je fakt perfektní, protože na ty kurzy se hodí. Je velká, máte v ní vlastně všechny odstíny, co byste mohli potřebovat. Je to pudrová paletka. Jakmile to vypotřebujete, tak to můžete vytáhnout. Ta paletka stojí 500. Myslím si, že to je hodně dobrá cena na domácí používání, právě i proto, že ten produkt potom vytáhnete, třeba ten vypoužívaný. Koupíte si jen ten, co jste spotřebovali. Je tady i pěkný rozjasňovač, ten mám já dneska, takový studený bílý. Tady to můžu doporučit, už jednu doma mám. Další věc, kterou doma už mám, tak to jsou tady ty pomády na obočí. Jsou to tady ty voděodolné gely na obočí. Já používám odstín blond a mají dohromady, myslím, 5 nebo 6 odstínů, tak nějak. A vybere si tam každý. Vybere si tam blondinka, vybere si tam i brunetka s teplým podtónem i se studeným podtónem. Je tam i černý gel a ten gel je skvěle vydrží, je voděodolný, já ho nosím celý den. Fakt skvělý gel na obočí za pár korun, takže tady to mi taky poslali vlastně celou takhle tu kolekci s těmi gely. Tady ten je třeba teplejší, ten čokoláda, a brunet je takový studenější. A potom tady mám třeba ještě espresso a další. Jako další jsem od nich dostala celou řadu tady těch korektorů. Jsou to Gotcha Covered Coverance Total, to jsou názvy. A je to korektor voděodolný. Tady ty korektory jsou hutnější a spíš bych je doporučovala pro někoho, kdo má třeba problematickou pleť nebo třeba pro make-up artisty, protože pod oči bych si nedávala, oni jsou opravdu takové hodně hutné, taková kašička. A jsou skvělý na zakrytí právě nějakých nedokonalostí na pleti nebo třeba i ten tmavší na nějaké konturování. A když jsem u korektorů, tak mi poslali i celou tady tu řadu HD korektorů. Tady ty korektory jsou skvělý, řekla bych, pro, já nevím, do té 40, když ještě nemáte až tak vrásky okolo očí. Ty korektory jsou krásně krycí, ale jak jsou právě krycí, tak jsou takové hutnější a trošičku zalezají do vrásek, takže to bude pro někoho, kdo má právě malé vrásky, pro starší pleť určitě ne, ale jsou skvělý, strašně krásně zakrý. Dneska ho mám třeba pod očima a nevím, jak na té kameře to jde vidět, ale skoro mi neprosvítají moje kruhy pod očima a já mám výrazné kruhy pod očima právě, jak nosím třeba brýle. NYXu je skvělý to, že mají širokou škálu produktů i barev, takže se tam vybere fakt úplně bledulka, tady ten porcelánový odstín až po nějakou tady tu tmavou mustéž barvu, tady takovou úplně oříškovou, takže pokud jste i takový netradiční typ, tak tam určitě najdete svůj odstín, což je skvělý. No a poslední věci, kterou mi poslali, tak to jsou tady ty NYX Micro Brow Pencil. Jsou to malinkatý tušky na obočí. Já už jednu doma měla, ale zapomněla jsem vám ji ukázat na podzim. Měla jsem odstín top a je to krásný odstín právě pro mě jako pro studenou blondýnku s tady tou popelovou barvou vlasů. Pak mají i blond nebo tak nějak, a to je taková ta blond teplejší pro jakoby žlutý podton těch vlasů. A samozřejmě další jako brunet, nějaké espresso, něco takového. Takže fakt zase široké portfolio těch barev pro i teplejší typy, i pro studenější typy. Co je skvělý, tak na druhé straně toho produktu je takhle ta spirálka, se kterou si to obočí můžete vyčesat, což já potřebuju takhle při úpravě obočí, protože se mi nelíbí, když se vlastně obočí upraví čímkoliv a potom se nevyčiše. Působí to mnohem přirozeněji, když se vyčiší tou spirálkou, takže to je skvělý. A z druhé strany je klasická takhle tuška, která je opravdu mikro a můžete si s ní dokreslit krásně ty chloupky, kde vám chybí. Takže já na tu tušku nemám žádnou výtku, krásně mi drží a mám úplně skvělý odstín pro sebe.
Tak, takže to by byl NYX. A jako další se vrnu na Dermacol. Z Dermacolu mi přišly nějaké tušky a rtěnky. Přišly mi 3 odstíny nových rtěnek 16-hodinových. Já tady držím 2. Mám tady odstín 1 a 12. Tady ty rtěnky já mám ráda, akorát, jak už jsem několikrát říkala, tak bych byla pro za nějaké jiné odstíny, takové modernější bych řekla, protože všechno je to v takových neutrálních tónech. Některé ty rtěnky jsou jenom takové lesky, jenom takové třpitky. Některé jsou perleťové, které já teda vůbec nemusím, ale a takže já z těch barvíček, já nevím, jestli mají 12 odstínů, tak nějak, tak já z nich nosím třeba 3, které se mi fakt líbí, ostatní na mě ty tóny prostě ve mně nevzbuzují nějakou vášeň, že bych si je šla koupit. Ty rtěnky jsou určitě skvělý, fakt dlouho vydrží, jsou fakt perfektní, neskoušela jsem úplně všechny, ale já bych byla pro nějaký úplně bláznivý odstín z nějakou do fialová, růžovo-fialovou, úplně fialovou, klidně i nějakou modrou nebo něco. Za to bych byla já moc ráda. A nebo za nějaké takové ty top hnědé odstíny, šedivo-hnědá, jak má třeba právě NYX. Jsou skvělý, krásně drží, koukněte se na nějaký odstín, jestli se vám nějaký bude líbit, ale doufám, že Dermacol vymyslí i další odstíny. Potom tady mám Long Lasting Intense Color, tady to je nude tuška. Já tady ty tušky mám ráda, používám je ráda na víčko po bázi, abych připravila vlastně to oční víčko na nanášení stínu. Za prvé krásně sjednotí barvu oka, nejdou vám tam prosvítat nějaké žilky, krásně je to lepkavé, takže ten stín vám na to sedne víc a samozřejmě ten stín vypadá intenzivnější, protože tam není taková ta kůže holá, ale je tam nějaký ten produkt, který vám už sjednotil to víčko a vypadá ten stín samozřejmě intenzivněji. Takže já tady ty tušky mám ráda, tady tu tělovou jsem ještě neskoušela, tak jsem na ní zvědavá, doufám, že hezky vydrží. Přišel mi taky zelený odstín, ten jsem zkoušela jednou, zatím mi držel dobře, ale nikam jsem ho zašantročila při stěhování a strašně ráda bych si chtěla koupit modrou, co tam mají, takovou královskou modrou nádhernou, takže na tady ty tušky se těším a doufám, že budou hezky držet. No a potom mi přišly takhle různé tušky, které vystřelují. No a potom mi přišly takové různé tušky, mám tady tušku Narty od Dermacolu True Color Lip Liner, potom tady mám bílou tušku, to jsou takové ty klasické 12-hodinové a potom mi přišly i 16-hodinové tušky, tak se mě zvědavá, až je otestuji, mám tady různé černé, hnědé, modré odstíny, i bílou tady mám, tak jsem na ně fakt zvědavá. Tu bílou by si třeba chtěla dát do vnitřního koutku oka, 16-hodinová je voděodolná, takže by měla držet na té vnitřní lince, tak jsem na ně fakt zvědavá. A i když já mám teda raději tělovou tušku ve vnitřní lince, ale tu bílou bych taky ráda vyzkoušela. Tak jsem zvědavá na všechny ty tušky a děkuji Dermacolu, že mi poslali takhle tady ty novinky. Jako další, tady mám obrovský balíček od Elnina a tím ho poslali někdy. Já si teď nejsem jistá, jestli to byla výhra za blogerku roku, anebo na Vánoce, protože mi ty balíčky přišly dva a jak říkám, zase při tom stěhování jsem na to zapomněla. A je to teda krásná taková puntíkatá krabička a tam produkty, které jsem ještě nějak tak neviděla, neprohlížela jsem si je. Jediný, o čem vím, tak to je tady ta pasta Swiss Smile, je to vlastně bělící pasta a viděla jsem, myslím, nechci lhát, tu Eyes Beauty Life, že jí chválila, že hezky bělí zuby, tak na to se těším. Potom mi tady takhle přišel kartáček na zuby, Swiss Smile k té pastě, potom tady přišla bylinková pasta. Tak to se těším, já ráda teďka zkouším nějaké nové pasty, mám jednu oblíbenou blinkovou, tak jsem zvědavá, jaká bude tady ta. Potom mi od Fremont poslali tady ten olej a já tady ty oleje mám ráda a tohle je vůně, já nevím, já jsem to ještě neviděla, právě měla jsem ten balíček celou dobu schovaný, už jsem vám ho dávno měla ukázat. Ježiš, to je krásné, to je nějaká levandule, to je krásná vůně. No nějaká levandule nebo něco takového, ale to mi teda voní pěkně, já tady ty parfémové oleje od Fremont mám moc ráda. Mulberry Silk, tak nevím, co to je, nějaký ostružino, levandulovo, nevím, něco takového, ale voní nádherně. Potom mi ve stejné vůni poslali něco do vany, takhle hezké balení. Já mám celkově značku Fremont moc ráda a to je Bad Foam. 200 ml. Voní to už přes ten obal, voní to úplně stejně a na to se teda fakt těším, to si dám do vany, akorát teda my v přechodném bydlení žádnou vanu nemáme, takže to budu muset nějak vydržet. Tak, jako další mi tady přišel parfém od Calvina Kleina, Deep Euphorie, tady ten. Já ho asi nebudu rozdělávat, protože já spoustu tady těch věcí dám asi k vám do soutěže, protože další tady mám takhle Orofluido
Asie Beauty Set a tam je nějaký elixír a tvářenka a to vypadá moc pěkně asijská, tak to bych možná rozdělala, že bych zkusila nějakou asijskou kosmetiku, teda jestli to je asijská kosmetika, protože o téhle značce jsem nějak neslyšela. A potom tady vidím ještě dva produkty od značky Fremont, jedno je body krém, tak jste stejnou vůní a další je parfumovaná voda, tak na to se taky strašně těším, to si vezmu ten olej a tu parfumovou vodu a na to se těším, to je fakt krásná vůně a je to teda Mulberry Silk, tady ta. Takže to by byl balíček od Elnina. Za mnou můžete vidět celou dobu balíček od NYXu, ten si ukážeme v příštím videu, na ten se strašně těším, takže určitě se těšte spolu se mnou na to další video, protože se těším, až to rozbalím, jsem to ještě nerozdělávala. A jako další vám tady ukážu produkty, které jsem si koupila v drogerii a jsou to korektory. Jsou to korektory od Astoru Perfect Stay 24 hodinový a mám odstín jedničku. Já jsem si říkala, že bych vám právě udělala nějaké srovnání třeba během měsíce dubna na korektory klidně i z drogerie, klidně i takové ty drahé, ale hlavně jsem teda chtěla z drogerie, protože některé jsou fakt skvělé, na to, že jsou to z drogerky korektory. A tady ten Astor Perfect Stay mám moc ráda, takže tady ten jsem si dokoupila. Potom jsem si koupila Fit Me od Maybelline v odstínu 15, protože ačkoliv se to nezdá, tak 15 je mnohem světlejší než 10. Takže 15, abych ho vyzkoušela. A potom tady mám dva tady ty moje oblíbené korektory od Catrice Liquid Camouflage a vzala jsem si oba dva odstíny, 10, to je opravdu hodně světlá barva a 20. 20 je s takovým žlutým podtónem a 10 je takový, s takovým růžovoučkým, takže oba dva jsem si vzala. Takže to by byly tady ty korektory z Rossmana a jako další se vrhneme na další drogerii a to je Rimmel. Rimmel mi poslala tady tu krásnou taštičku, celkově jakoby balíček s tady tou taškou, já mám strašně ráda látkový tašky, tahám je do obchodu, nerada si kupuju i jelitky, takže pořád mám po kabelkách nějaký látkový tašky, nevím jak to máte vy, s měděným logem, to se mi strašně líbí. No a před sebou mám teda celou limitovanou kolekci od Rita Ora, je v šedivé barvě. V té kolekci jsou bestsellery v šedo chameleonovém balení. Mám tady lak na nechty Rita Ora v odstínu 807 My Grey. Tady ta šedá je strašně pěkná, ta šedá taková zimní barvička. A celkově já laky od Rimmel mám ráda, takže se těším, až ho vyzkouším. Jako další tady je můj oblíbený pudr Stay Matte, je to long lasting pudr, tady ten zase v takovým šedivým obalu. Jako další tady mám extra super lash řasenku. A ta má takový tenký, úzký kartáčik, jestli se nepletu, jo. A tady tu řasenku já teda moc nemusím za sebe. Spíš ji teda používám na spodní řasy. Potom tady mám rtěnku v odstínu 170, tady ta s red. A je to teda asi oblíbená rudá. A je to taková ta pravá červená, bych řekla. Spíš neutrální, je to taková ta pravá červená, tak jsem na ní zvědavá, jaká bude, ale zase rtěnky od Rimmel mám ráda. Je to Lasting Finish Lipstick a je to taková neutrální, takže myslím si, že i já ji budu moc nosit, uvidíme. Já jsem teda spíš pro ty studenější s takovým tím růžovým fialokovým podtónem. A poslední věc, co tady mám, tak to jsou stíny v tušce v odstínu 4. A je to krásná zase šedá, takže šedé stíny v tušce. To by byla teda limitovaná kolekce od Rita Ora, řasenku si ženete za 70 Kč, rtěnku za 100 Kč, stíny za 130 Kč, pudr za 100 Kč a lak na nechty za 60 Kč. Rovnou jsem to takhle hezky mohla říct. A tohle by bylo ode mě všechno, já se na vás těším u dalšího videa, kde budou valentýnské dárečky, takže na to se těším, až to budu za chvíličku rozbalovat. Mějte se krásně a ahoj, někdy příště!